tady to utkání hodnotit, tak jak ty poslední poměrně dost těžko v prvé řadě chci pogratulovat Imbrovi k vítězství. My jsme se na to utkání připravovali, chtěli jsme konečně zlomit sérii, kterou máme. Bohužel vstup do zápasu se nám absolutně nevydařil. První dvě střely skončily tam, kde jsme nechtěli vidět žádnou a já si myslím, že to bylo takový rozhodující moment celého zápasu, kdy místo, aby jsme chvíličku s Kladnem drželi krok, tak jsme dostali dva údery hned v prvních třech minutách a to se potom odvíjel celý zápas. Jo, je to tak přesně, jak říká Kamil, tam je to, jsme dali ty dva góly, ten úvod se nám povedl, my jsme takhle na soupeře chtěli nastoupit, protože je to velmi dobrý manšaft a potřebovali jsme se rychle dostat do vedení, což se nám podařilo, druhý gól byl šťastný. A ve druhé třetině se ta hra vyrovnala, a ve třetí jsme to trochu odflákli a soupeř nás za to potrstal. Vydržel hrát až do konce a jsme s tím potom měli docela problémy.